Jedna z nejhorších věcí, co můžete v biznisu udělat, je, že jdete zpátky. Jedna z nejhorších věcí, kterou můžete v šachách udělat, je táhnout tam a zpátky. Uh -huh. Ztratil jste dva tahy, nezískal jste nic. V je to úplně stejný. Ochota do konfliktu je jeden, jedna z klíčových podmínek úspěchu. Já jsem skromný člověk. Uh -huh. jako Neúplně skromný, uh -huh. ale já nejsem posedlý penězma. Uh -huh. a to taky jsem nikdy nedělal pro peníze, vždycky jenom za peníze. My jsme do nějaké míry všichni pánem svého osudu. Do nějaké míry. Pak, když se bavíme o zdraví, tak to celá víc, než si myslíme. Je tam nějaká genetika, ale pak je tam životní styl. A z toho životního stylu úplně největší negativní vliv na to má stres. Hmm. To znamená, bojíte-li se nádorového onemocnění, ke kterému na tobe nemáte nějaké genetické předpoklady, historicky daný v rodině, tak to byste neměl mít stresové povolání. Člověk nemůže mít v životě všechno. To jsem se už naučil a je to jedna ze zásad, kterých se držím, že um, můžu si myslet, jak mám super život, můžu mít spoustu nesplněných přání, ale nemusím si myslet, že kvůli tomu je můj život horší. Já mám rád šlechtický rody, miluji šlechtické rody pro tu tradici, pro tu, pro tu zodpovědnost. A většina z nich má nějaký má nějaký uh, rodový heslo. A, a jedno z nich, a já už přesně nevím, který je to rod, ale já si myslím, že jsou to dohaličtí z dohalic. Ale já, možná jo, možná ne, ale v každém případě si pamatuju to heslo. A to jejich rodový heslo říká čestně, mravně a svému stavu přiměřeně. A mi přijde úžasný. Člověk se má chovat čestně, mravně a svému stavu přiměřeně. A já se snažím se chovat svému stavu přiměřeně. Já se neoháním falešnou skromností, ale zároveň se neoháním falešnou opulentností, protože také mně taky nepatří. Prostě jsou některé věci, které nejsou přiměřené. Tak samozřejmě se ptám, proč jsou tyhle ty dva tak dobrý? U greckých je to jasný, on to vysvětlil sám. Říká, všichni jezdí tam, kde je jezdím tam, kde bude. Mm -hmm. Mimochodem, pro biznis strašně důležitá věta. A u Jagra je to strašně jednoduchý. On miluje hokej. A když milujete to, co děláte, tak ta pravděpodobnost, že v tom budete dobrý, je strašně velká. Máte-li splněný základní předpoklady, on má. On má tu vejšku, má silné nohy, má dlouhé ruce, má rychlost. Jo? To jsou takový základní předpoklady. A miluje hokej. Proč hraje tak dlouho? Protože miluje hokej. To je jedno, jestli dá bude o víc nebo méně v té sezóně. On prostě se ráno vzbudí a chce hrát hokej. Hm. Ale to platí o každým. Že jste krizový manager, tak vy se musíte těšit do té krize. A když to děláte rád, tak pravděpodobnost, že v tom budete dobrý, je strašně vysoká. Německý inženýři jsou pravděpodobně nejlepší inženýři na světě. Když jim někdo řekne, aby vyvinul elektromobil, tak oni ho vyvinou. Oni to po mém soudu, a já nevím, já možná sám na svědomí, oni to nemilují. Oni to dělají, protože dostali za úkol. A když to dostanete za úkol a nemilujete to, tak to splníte, ale není tam ta vášeň, není tam ta víra. Nevěříte v to, že to, co děláte, je nejen to nejlepší na světě, ale to nejdůležitější na světě. A když vy děláte něco o důležitosti čehož nejste bytostně přesvědčen, tak to pravděpodobně nebude mít tu kvalitu, jako když si to myslíte, když jste o tom přesvědčen. Takže já si myslím, že je to tak, že oni vyvíjí automobily. Který pořád vyvíjí v prostředí DNA spalovacího motoru. Pak sadili všechno skoro všechno na elektromobilitu, takže přestali vyvíjet spalovací motory. A začali dělat věci typu um, elektrické auta, tříválec místo čtyřválců. Dneska už nekoupíte Volkswagen s tříválcem, protože že to je blbost. Mhm. A to je sice hezký, že se k tomu vrátili zpátky, ale je to too little, too late. Je to, jak v těch šachách, co jsem říkal, tahnete tam. A zase tahnete zpátky. Zrušíte jasně, čtyřválce jasně. a zase zavedete, co jste ztratil. 4, 5, 6, 7 let a vývojový náklady jste dal někam jinam a nemáte na to, abyste vyvinul, protože vám ten svět utek.